Around. I know what you tell, no one's quite.
Sieben. Tak, další věc je od kapely. No, to poznáte. Thank you.
moc děkujem, trošku nám tady selhala technika, protože ten kabel, který vede tímto věcem, tak, no kam jdete? Hej, kam pak? Ještě bude hezká písička. Jo, tohle znám, jako jo. Teď nic, a ve dvě všichni tady už ještě jednou, a do dvou, a do neděle do pěti, jo, skvělý, jo, no tak jo, se uvidí, jo. Tak, kytara nám funguje, tak si dáme ještě tu poslední pomalu. A teď uvidíte, že se zase vrátíte, jo. Tak, schválně, jo. Vrátíte se nebo ne? Thank you.